Tak já jsem taky fotila. No co? Já jdem, Lucie! Jdeme! Luce! Dneska jde nikdo. Je. No to zvonilo, můžete startovat. Mám to objíždět asi. Luce! Jedem! Ty vole, si bude moc rychle. Je to úplně strašně rozmazaný. Jo! Dvojka taktiž. Trojka v pořádku. Já jsi strašně držím palce. Já ho zabiju to. Na co ty prvé Luce? Hezky. Dobře Lucí, jedu. Ty bláho. Jo, Lucka. Pětka v pořádku. Tudy mi moc rychle, ne?